Ahoj děti, na straně 27 nadepsané B11 jsme se dostali k poslednímu pátému cvičení. A když se na ní tak dívám, tak je podobné čtvrtému cvičení, takže byste to zkusili samostatně. Uhum, bez vád, držím vám palce, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. A toho. Skvělá práce. Čím jste začali? Před čtením zadání, že jo? Tak, vybarvy políčko E6, políčko I6, políčko O5, políčko O6 a vybarvy podle osy. Tak, políčko E6, jak jste ho našli? Řádek E, sloupeček 6, políčko I6, I6, O5, O. Pět, tak, tady je sloupeček 5, o 6, o 6, to je takové obrácené L. No a teďka vybarvit podle osy. Takže na druhou stranu od osy takhle se to obtiskne a tady jsou dvě políčka. Takže z toho vznikne normální L a když se tahle ta dvě L dala dohromady, tak z toho vznikl klobouk. Je to tak? No, je to tak. No a že byste si zkusili udělat na čtverečkovaném papíře takhle osu na jednu stranu políčka a přenesli to na druhou stranu té osy vybarvením a viděli byste, třeba by vám vyšel nějaký zajímavý obrázek.